Richard Greer. There's a monster. Pojď, jdeme pomalu, kámo. Já vás tady vítám u prologu. A vlastně zítra nějak odpoledne od dvou nebo v rozmezí. Přestaňte kecat. Zařval jako kdyby měl průjem. U prologu projdem si prolog a zítra mezi druhou a šestou hodinou, nebo tak nějak v rozmezí, možná bude trošku, takže mám následovat Roberta, to je tenhle, sakra, já už jsem si odvyk na tu kameru i se dívat, tenhle ten frajer. Tak by měl být, nebo takhle, bude stream, ale snad nebude dělat nějaký problém. Ještě to vyzkouším a jdeme na ten prolog. Projdem si ho. This is it, the Russian-Ukrainian border. Not sure what I was expecting. Com check, Frank, can you hear me? Over. Loud and clear. Listen up, Marines. JSOC needs you to infiltrate that abandoned military complex and destroy its bioweapons stockpile. Stay frosty. Over and out. Over and out. After you, Rob. Kameru bych dal jinam, ale zatím nemůžu z toho důvodu, já nevěděl, že tady... Kurďa. Tadyhle... No, tady. Nahoře, že tam budou věci, jako... Běž zatím, splň tohle, hele, on mi utíká. A doufám, že se ten prolog neseká, protože to hraju poprvé, nemám to nastavený. Hraju na 60 FPS a 720. Aha, on je tady, kámo. Roger that. Počkej. Kontrolem. Jo, to je zadržení dechu. A jinak mám na hlavě starý sluchátka, ty pořád sloužej, i když jsou prasklí. Takže... What's that? No fucking idea. A test site maybe? Alright, let's have a look. Fuck, can't see shit. We're too far. We need to find a better spot. What about over there? Bravo? Cliffs on the right side of that dome. You see that? Yeah, somewhere. Yeah, I see it. Not sure about the angle though. Let's go and check it out. Já nikoho nevidím, nebo jestli se tam máme teď dostat, tak asi se tam máme dostat. Počkej, kontrolem. Careful, the rocks might be slippery. After you. Always first. What? Hey, you're the one holding the Navy cross. I didn't fight for that. Yeah. Just go. We don't have all day. No budem toho chvíli muset skočit, že jo? Takže si aktivujem kontrol. A já budu mrtvej. John? Poprvý. Johne. Nejsi náhodou mrtvý, načíst poslední aktivní ten bod, dobrá. No. Počkej, já se musím naučit, jak se běhá. Takže, tím se skáče. Jo, shift, ty vole, moje volba, moje blbost. Careful, the rocks might be slippery. Jo. See that? OK. It's a cake. Good job. Dobrá práce, extrémní navigace. Tak. A... Pojď za mnou, ne? Jo, jinak to hraju na střední detaily. A mám starou grafiku, Logic, nějaká, už nevím. Já grafiku, webku. Takže, hop. Fakt, skočíš a chytíš se další římsky, jo. Ty jo. Right, I'm on the other side. So am I. Dostaň se na druhou stranu. Time's in short supply. Počkej, si děláš srandu? Nevím, jak dlouhý je prolog. Ghost town over there. Too quiet for your taste?
Uh-huh. In our line of work, quiet never means safe. Dobrá. O, oh, do prčic. Dead. Můžu ho... Tohle je pes? To je medvěd, lidi, to je medvěd. Fakt je to medvěd. A má v prdeli hadici. A, ah, divná strava. Útok zblízka mám levý, když se... Když ho podržím, okej. Okay. Počkej, já... Shit, we're not gonna jump over this one. I remember the time that it'd be your first idea. Yeah. Aha. What now? Co teď? Let me have a look around. No tak to tady prozkoumáme. Tamhle bysme mohli střelit lano. Pokud nějaký bysme měli, ovšem. Co ti mám říct? Jediné, co mě napadá, tak tam můžu jít snipe... Počkat, ne, já už vím. You got better ammo for that. Use the explosive. Máš lepší munici. Tabem to přehodím. Podrž out a tam by si otevřel. Jo, výbušná munice. OK. Si vezmem. A přebijem. Well, damn. Super. You're going first. Yes, Sergeant North. Malé by to spadlo yeah, na hlavu. Chill. Ty vole, já si to užívám. To je první hra, kterou točím já snad jedinej v České republice. Still, be careful. Počkat, čím se jde pomalu? Ne. Já půjdu radši po kručkách, kdybych náhodou spadnul, že jo? A nebo ne. Change your ammo. Use the regulars. They're not as loud. Na mapě dole. Yeah, I know. Tam. Nalevo. No já to takhle obráceně, ale to bych se vykroutil. Můžete vidět, že dupu. Tak, takhle už nedupu tolik. A vůbec jsem teď nepozoroval. Jo, teď se to asi ukládalo. Aha. Yeah, sounds like they're coming. Fuck. Stay low. Kde seš? Pičo. Okay, let's go. Ty vogo. Počkej, já bych si mohl přehodit tu munici, ne? Jo. Přebito. Je to přebito, dobito. Ty prasito. Tak. Quick, behind that rock. I have a bad feeling about this. Fakt? Feeling, huh? Za jakou skálu? Počkej. Look, wolves. Told you I had a bad feeling. O, cíle. Maybe now? You were right this time. Looks like they're busy chewing down something. No need to kill them until you really have to. Let's go through the bushes. Okay, go. Stay low. Počkej, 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 počkej. Žijde, jsou to zvířata, takže se tabem. To už se nepodívám, ani bože. They could attack us. Don't think so. They're focused on the carrion. Right. Jasně. Takže když žerou, tak nejsou nebezpeční, nemůžou mě ublížit, nevědějí o mě. Asi tak zhruba. All right, we're safe. Follow me. Jo. My tady není voda. Nemůžeme jít v mokru, ne? To je dupen jak sloní. I found some footprints. They look fresh. Whoever left those can't be far away. Is that all? You're the tracker in this family. What can you tell? A ah, lidský stopy. Já bych říct, že pojdou tam. Analýza, no dobrá. Military boots. Two men. Must be soldiers. Army? Mercenary? Tak lodičky to nebudou, že jo? Ani dvě ženský kozaty. You mean weapons? That's a safe bet. We should be ready for the worst. Guess it's time for us. Kurva, konečně bude veselo. Frosty. Počkat, tady je nějaká kurva. Če? Když tak madam bordel. I have eyes on the test site. A nebo bordel, madam. We're gonna take them by surprise. I'll take that fucker at the edge, and you focus on the one by the fire. Let's go. Počkej, u ohně? What?
Jako fakt? Jak to mám udělat? Do prdele! A kill for a warm meal. Oni si mě teď nevšimnou. That was easy. There'll be more of them. Alert. Yeah. Zabij nepřítele, nikoho jsem nezabil. Here, take it. Vezmeš drona. OK, tak máme první zkušenost s dronem. To se musím podržet. Here, it's the drone. Time for the recon. You know how to use this beauty, don't you? I'm pretty sure I'll figure it out. Jo, takže máme tečko. Tíčeš ale hezkej. PSAD, pohybuješ, to je nahoru. Sakra, jak se jde dolů? Jak chci dolů? Shiftem dolů? No, nápověda mě zmizla, dobrý. Oddálit návrat s tečkem. C, aha. Dobrá. Jej. Počkej, kde to tady? Kamže to mám letět? Momento. No a co? Oddálit návrat, pohyb, C, dolů. Dobře, tak se proletíme. Jdem se podívat, co to tady vůbec je. A není. Got the first one. Dobrá, jsem zvolený úkol, nebo cíle. Označený. Jak označený? Já nic nevidím. Ježiš, tak já se musím vrátit za nima. OK, tak dáme návrat. On přiletěl sám a já jsem ho řešit nemusel. Ještě ta lampa, kde by svítila tak, jak já chci. Počkat. Nemají ty mrtvoly náhodou něco u sebe? Nemůžu je prohledat. Počkej. Vzít mrtvolu. No. Položit mrtvolu. Kde pak je druhá mrtvola? Moment. To je ta první. No nic. Na co ty tam koukáš? Já mám cíl vepředu, jo, někde. To je. To jsou Wi-Fi kundace. Tam je asi jeden, jo, je tam jeden. Nesmí spatřit drona. Návrat oddálit. Jo, už mě tuší. What the fuck? To asi ten prolog. Nezdar. To je jak nazdar. Bude těžký stream, lidi. Jak to dáme? I have eyes on the test site. Two mercenaries in there. We're gonna take them by surprise. I'll take that fucker at the edge and you focus on the one by the fire. Let's go. Jo. Véčkem. Aha! To je jak u toho, u Hitmana nebo u čeho to bylo. Dobrá. Tak si dáme zabití. Best. Do prdele. Vzít mrtvolu. Vrátit mrtvolu. Tak. Dělej, už to vytáhni. Ale jinak já myslím toho drona, že jo? Uha. Vyrazíme na průzkum. No dobrá. Můžeme jich mít až 5. Tak. Potřebuješ drona tabem. Stiskneme, co s ním máme dělat.
Takže tohle je zabití, tady máme výuku drona, dron použité, jasně, aktivace, deaktivace, nahoru, dolů, pomocí C, mezerníku a C, shiftem poletíš rychleji do prčic, let ukončíš T-čkem, drony ti mohou ukázat taktickou výhodu, upravujeme svýho drona podle blablabla a i nějaký ty funkce, OK. Jo, tady máme mapu, tady se nacházíme my teda a tady je náš cíl, tam se máme přesunout, tak snad už se mi to podaří. Okay. Já bych, ty vole, co děláš? Dron dostal facku? To je fajn. Čekat, jak to bylo nahoru? Tak to vezmeme z velký vejšky. Je, on nejde nahoru už. Tady je konec. Mám prvního. Jo. Another one. Čekat. No tak. Vogo, kam letíš? Tak jednoduchý a citlivý. No. Tady jsou dva, ty už jsou asi označený. Jo, to je šibenice s tímhle. Já bych chtěl na tu kopuli, to by bylo fajn. Tady nikdo není. Tamhle taky ne. Dobře, zkusím to obletět opatrně. Samozřejmě ne, že by moje grafika to nezvládla naplno, ale tu bych netočil, že jo. Tam je jeden. Tam je označený. Kačka, co je tady? Jo, ještě tři mě chybějí do prčic. Kde jsou? Kde by mohli být? To bylo někde tam. Teď jsem vletěl do křovy. Není tam. Do prčic. Čtvrtý, jo? Strašně dělá bordel. Oh, oh! Ty vole, ještě, že to funguje jako když ho zavolám zpátky, to by byl, musel bych to opakovat znova, ještě dva. A kamera je hrozná, už nestíhá vůbec. Teď to vezmu tam, na tu stranu. A vím, je to trochu nudné, ale fakt, stůj. Strašně citlivý je. To jako kdyby měl vztah s nějakou ženskou, to je. Dobrá. Takže čtyři jsou. A já jsem si všimnul akorát tří. Dobrý. A nic. Já už bych chtěl pokračovat, jako. Ne! Tak do prčic, kde je? Není tady nějaká cesta? Mapa. Já jsem tady. A oni jsou tady. Deníček. Člověk. Může to být nepřátelský voják, ale nemusí. OK. Mám letět tam, nebo co? Ten cíl je tady, že jo? Když tak už je označ. No! Dobře. Já tam snad skočím a zavolám jim, nebo takhle skočím a řeknu jim, ať mě řeknou, kdo je nepřítel a kdo je přítel, kdo je friendly a kdo je animák. Jo, tamhle je jeden na střeše.
No. To jsem zvědavý, jestli mi to projde. Nemůžu tam moc. Dělá, jestli to houpe, jako kdybych byl na houpačce. Tamhle. No jo, toho bych si taky nevšiml. Oblast, kterou... je označená jako jo, jasně no. Čekat. Trošku klesnem, snad nás nepro... Ale už nás asi, už mají asi tucha do prčic. Než to nedám. Ty vogo. Target confirmed. Pátej? Kde prosím tě? Kam se? Ty vogo, můžu přes to? Ty jo, tady je vidět. To je fakt vidět. Já se jim musím nějak vyhnout. Aby mě nezmerčili. Tamhle by mohl být ještě jeden, ne? Do prčic. Prosím. No. Hledej drňáku, drdáku. To jít zaseknu kvůli tomu. Nikdo o mě neví. Trošku... No, teď jsem za lokalitou. Tak tady někde ještě nemusí šmajdat, ale kde? 5, 4, 3, 8, 10. Na nějaký střeše nebo zemi. Ježíš Maria. Dobrý, došla mi baterie, ještě jeden mě chybí. Kde by mohli být? Počkat, když se koukám. Tam je jeden. Všechny nepřátelské cíle. Já je nemůžu ani zabít, hoši. No hlavně, že tam pořád Lukáš. Pak skočíme do řeky asi, ne? On má akumulátor v prdeli. Počkat, já musím se držet akorát v tom označeným žlutým. Já s tím budu nějak kroutit, ono to nějak dopadne. Co to? Tak. Tabem. This is a perfect position for support. Yeah, I know what to do. Jo. Takže. A jak to ono to bylo? Čím ono to bylo? Včkem? Včkem? Xkem? Laser. Čtyřku. Nechci. Já chci ale ten, že jo. Takže X-kem se mění zbraně, tady si můžu lehnout. Remember, John, quiet. We need to take them one by one before they realize we're here. Let's concentrate, old boy. First target, up on the roof, 270 meters. QE. Postavíš výšku. Ty vogo, tak to bude. Vítr je... Lidi, jestli já se trefím... Tak to bude fakt prdel. Počkat, kolik je to tam je? 260 metrů, to už mám moc, já koukal někam jinam. 250... Dáme to na 300, dobrá. Watch me, brother. Jo! Tango located on the roof, 180 meters away. Dám další. Ten je jak daleko? 180. Stop moving. On se pohybuje. Dobře, necháme to na 100.
Dáme 200, 150 je málo. Nastavit výšku korekce 200, no teď jo. Tak, vítr 9 mm. Tak to bude pecka. Tango down. Kill confirmed. Third target, patrol. 160 meters away, near the stream. Ačkej, 160 u potoka. U potoka dítě vstálo, splna hrdla, křičelo C. Jo, to je asi tenhle ten. Nebo... Ačkej, ale on utíká. Já si budu muset přelist, protože... Tak? Jasně, tamhle je, ne? Steady. Čekej, čekej. Ty vole, to je pohyblivý cíl, kolikže tam je? Kolik tam je? Do prčic. Do prdele! 160 meters away. Stay focused, John. Já mám nerva. 135 metrů. Ale já už nemůžu dál. Musím si popolist, aby... No ono to nejde. Mám blbou pozici. A odsaď to půjde? Taky ne. Zádu list taky nemůžu. Ježišmarja. Tak odsaď. Kurňa. Na. Do prdele. Došli náboje. Kurde. To je prolog. Počkat. Chcete opravdu na čisté? Jo, jasně. Doufám, že nebudu dělat ty drony. Ty já toho dron. No to je jedno. Tak jo. Stabilnější. Já bych měl zůstat tady tím pádem. Cčko? No tak. Pokud se střílec podpory přístup blabla. Předmětu. No. To jsem udělal. Tak. Jo. Tak to není zas tak hrozný. Já ho nevidím. Aha. Počkej, já musím sejmout tam toho, ne? Ty vole, jak ono se to lehá? Pro použití podpory stiskni. No jo. Tak všechny cíle, jo. Ono se to střídá. Počkej. Kde pak je? Tamhle. Tak znova. Takže, máme to nastavený, ani nevím na kolik. 150, 200, 250 metrů, on je 260. A litr. Watch me, brother. Good. Tango located on the roof, 180 meters away. To zkusíme rychlejc. 170. Stop moving. Vítr je stálej. Stay focused, John. Tohle je bomba. Third target, patrol, 160 meters away, near the stream. Wait for the opportunity. Jo, to je ten pohyblivej. Jenže... To je blbě vidět. Já už jsem ho mohl sejmout, samozřejmě nejsem sniper americký, že jo. To... Nejsej konopí. Ty vogo. Tak už vylez. Bude někdy tamhle, že? Steady. Čekej. Rozděluju se. Jo, oni tam byli dva. To jsou asi mutanti. Stoj. Shoot. Poslechl jsem, kámoše. Bang. To jsou šoty. Target down. Confirmed. Second one.
160 metrů. 160, to bude stačit, počkat. Stůj. No tak, do prčice, já jsem pomalej. Maminku pozdravuj! 200. 200. Jednu? Počkat, jak to mám udělat? Je takhle. Good shot. Let's rope down. Tlumiče, stiskni F. Proč F? Jo, když se tlumič rozbije. Tak může mít? Dobře, to je zase tak hrozný. Počkej. Ty se bálíš? Hele, víš, že já mám strach z vejšek, že zvracím. Nezdá se ti to trošku nízko? Ne? Hm? Chceš plhat? Počkej. Tak jedem, no. Pytlíky. Kondomy. Baterie. A co jsem zapomněl? Pleny pro děti. A trochu něčeho červeného. I'm down. Same here. Follow me, brother. Yo, yo. So where's your wife these days? Iraq? Okay. Turkey? Mila? She's in the Congo. Doing a piece about this local warmonger. Yeah, I heard about it. Škoda, že zde nemůžu nažrat. She's discussing bombing that motherfucker. You worried? Nah, she's tough as nails. She only looks bright. Začalo pršet, tady u nás taky prší, padají trak, kurva. I see the driver inside. Trakkaře. Leave it to me. Wait. He might know something. Čekej, tabem, spustí ruku. Vy co? Vyslíchat. Oh. Čekat, já ho musím dostat. Tiše přístup ze zadu, až se objeví výzva. Můžeš ho... Aha. Jak to mám udělat? Počkej do prdele, jdi tady všude čvachta. Do prdele. Target down. Kiki, kámo. They know we're here. No point in trying to be quiet now. All right. Počkat. Čím se to večko? Budu jako hype man. Hej, oni najdou. Možná až za 50 let. We're coming in. Copy. This place used to serve as a biological weapons test area. You have to blow that whole shit up. Roger. Got it. Mám jít, jo? OK. Si děláš prdel. Účko. A můžu i X-kem. Proč bych to dělal? Takže jo. Tam nikoho nevidím. Musím zmáčknout U, ale ono to stejně nejde. Že by to byla chyba v texturách? Nebo to někdo nedomyslel? V baráku prší? No, co tady dá? What? Fuck. Pojď, jdeme pomalu, kámo. Počkej, nedá se vyhejbat. Cíl je moc daleko. Tam je nějaký tank asi. Co tady je za humus, ty vole. Aha, chemický zbraně, všechno. Come on. Do prdele, já vůbec nevím, kde jsou. Tak jo, trochu té akce. Kde seš? Good job, brother. Docela dobrá práce, Nick. Yeah. Okay. What about you, John?
Wasn't there anyone in Afghanistan? What about her? Jo, kdybyste náhodou nevěděli, tak C-čkem se klouže. Why didn't you two? Teď jsem to taky zjistil před chvílí. Okay then, forget I asked. Tyhle, ten prolog je fakt dlouhej. To je jako když se sklouznete po sračkách. Use the CCTV. To. We're gonna beat them at their own game. No, takže si to... Ale pozor na kamery, no, jsem před chvíli zjistil, on mi nic neřek, trocha chyba v AI, nejspíš vyhláš se i poplach, všichni tam naběhnou, nebo najdi server a znič ho. Nabourej se do kamerového systému, můžu to využít vlastně na to, abych použil to proti ním. Tak. To mě připomíná Dishonor. Ne. Počkej, ne Dishonor. Now, tag all the enemies in here. All marked? Let's go. Jo, mám označit cíle. Tady žádný nevidím. Ale někde se tady pohybujou. Počkat. Předcházející kamera. Tady nikdo není. Je tam, jak, tady, jak jsme přišli, tady jsme šli po schodech. Koukáme na to. Kde jsou tady? Počkat. Kde jsou? Tamhle. Jo, oni už jsou asi označený. Tamhle je další. Počkáme tam. Tady jsou dva. Ale už od nás vědějí tím pádem, když se takhle krejou. Tak. Ečkem návrat. Což je super. A kamery pracují pro mě. Teda pro nás. No. Right. That's the entrance to the landfill. Our target must be somewhere nearby, John. Let's move. Tak co? Ty vole, jak to, že tohle? What? Jo, já nikoho nevidím jako. Fakt se lidi nezlobte, ale já nikoho nevidím. No to je dobrý, já se budu zavěšovat, ne? Tak do prdele. Jo, tamhle. Prdele. Tlumič je zničený, ok, no. Tak oni byli naproti a nade mnou a kulky lítaly ze zhora a do mě, no. Nebo naproti. OK, tak teď se do toho vrhneme. Počkej, tu máme snipeku. Jo. A je zlikvidujeme snipem. Right. That's the entrance to the landfill. Our target must be somewhere nearby, John. Let's move. A nebo radši ne, protože... Kvečko. Prášky si vezmu. Říkal jsem, že si vezmu prášky. Mám zmáčknout jako co, jedničku ještě do toho. Prášky, no. Žušmarja. OK. Nažrali jsme se, nemáme hlad. Tak. A teď ty dva nahoře, nebo jeden. Počkej, kdo tam je? Počkej, dole. Ha! Clear. Let's go. Jak čistý? To ukazovalo ze zora, ty vole. Můžeme jít dolů, no. Ještě by bylo dobrý, jako kdyby tady byl. Ne, nepamatuju si to vůbec. Boost Warrior. Sniper Ghosta, dvojku jsem hrál jako, že když člověk chroustá. Mercenaries, open fire. Otevřená palba. Teď jsem říkal, že tady jsou, ty vole, odkud? Je cripple. Target down, next. Počkej, on se o to postará?
Ty vole, já si s tebou hrát nebudu. OK, clear. No, já vím, že to je čistý, dobrý. Já tam mám list. Tak. A to je asi konec prologu, lidi. Konečně. Já vím, že každý by to... Ježiš, je bolí hlava. Lucky. One. Two. Nestřílej! Ej, já ti dám klidně sušenku. Ups. No vidíš, jak jsi hodnej. Ale to jsme dělat jako do obličeje. Vidíte, jak jsou vychovaný lidi v dnešní době. Tak jo, tohle je asi konec prologu, já se s váma loučím, doufám, že se vám to líbilo, v pár těch failů bylo, nečekal jsem to a připravte se na zejtřejší stream, hlavně ho nepropásněte, tam už bude jiná, už trošku vím, tak čau.